Vítáme vás u našeho podcastu Pivo, Sunar a Prachy, který děláme proto, že je na čase, aby o rodičovství mluvili i chlapi. Já jsem Tomáš Urbánek. A já jsem Tomáš Vůzka. A dneska tady máme skvělý hosta, na kterého se těšíme, ale než se k němu dostaneme, tak mě zajímá, jestli máš tu čepici proto, že ti Michal minule řekl, že tě čeká holení hlavy. Ne, já jsem mu říkal, že se chci oholit hlavu. Ne, tu čepici mám proto, protože se ozimilo a už ji takhle nosím 2-3 dny a byl jsem nachcípaný. A nechal jsem si ji vlastně i v práci, i vevnitř a zjistil jsem, že mi to hrozně příjemný a že vlastně i pár lidí mi řekl, tyjo, dobrý kulich, že to je vlastně modní doplněk. A říkal jsem si, víš, ten krok z té daddy zone, o který občas mluvíme, jo, že jo. Teďka jsem... Jako, že seš cool, prostě jsem... Jako trošku jsem si nahodil takový jiný brnění než oblek, no. Jo. Tak dneska budeme mít tu hudební téma. Jsem zvědavej, co nám na to napíšou lidi. No, to jsem taky zvědavý. Moje máma nám naštěstí nepíše, ale ta mi říkala už o tvých šiltovce, takže myslím, že kulich to pro ní bude velká rána a řekne mi, jak to, že jsem tomu nezabránil. Každopádně dneska je to docela tematický. To okay. Se dozvíme. Co doma? Hele, měl jsem takovou krizi, že... Jsi hrozně krizový člověk. Jo, říkám to často. Ne, minule si nějak jako, ne, tak jako, víme, že to je součástí života, ale otevíráš podle mě ty krize mnohem častěji než já, to hezky půjde. No, že vlastně jsem jako, vůbec jsem nežongloval, jak my říkáme, nezvládal jsem to a přemýšlel jsem, jako kým vlastně mám být, jo. Což zní hrozně, ale vlastně to souvisí s těma rolema. Jakože když se o něčem rozhoduješ, já vždycky udávám modelovou situaci auto, jo. Ono je to nejjednodušší, lidi si pak myslí, že jediný, co doma řeším, je auto, ale jako když vybíráš auto, tak vlastně nevíš, jestli máš být chlap, vybrat si to, co prostě si hrozně přeješ, nebo máš být táta a vybrat si to nejrozumnější, protože prostě peníze můžeš utratit za školní pro děti. Nevíš, jestli máš být prostě v práci jako šéf a doma partner, nebo naopak. A měl jsem fakt krizi, ale pak jsem šel po ulici a viděl jsem tatínka, který měl na zemi složený kočárek pro dvojčata, takový ten dvojitý kočárek a hrozně do něj kopal. Normálně jsem viděl, jak prostě kope na ten kočárek, nešel mu složit. A tak jsem si říkal, že může být asi ještě hůř. Ale happy end je, že jsem šel dál po ulici a on kolem mě za chvíli projel autem a ten kočárek tam asi měl naložený, jestli ho teda nerozkopal a nehodil ho do kontejneru, no, takže všechno jako dobře dopadlo. Nenapadlo tě zastavit a říct mu, pane, nebo kámo, neboj, nejseš na to sám. Nejseš. No, já jsem spíš nechtěl způsobovat další problémy, aby jsme byli dva, kdo jsou frustrovaní s tím, že ho nesloží. Ale bylo to fakt vtipný, protože jako jasně, taky mi asi někdy nešel složit kočárek, ale furt se snažíš být opatrnej, že jo? Protože ho nechceš zničit. Ale on opravdu, jako když si představíš, jako já nevím, to bylo takový to prostě dupání jako na zem, on měl ten kočárek prostě položený na zemi a vyloženě do něj dupal, jako bylo mu to úplně jedno, jenom ho potřeboval nějak dostat do toho kufru auta, tak to bylo takový vtipný, no. A začal jsem si dávat studený sprchy ráno, řekl jsem si, že zkusím nějakou rutinu si najít, přestože jsem si až doteďka, taky vlastně daddy zone, říkal, že na rutinu prostě nemám čas, protože ráno většinou vozím starou do školky a jsem rád, že se dokážu jako postarat o ní a vzít do školky to, co potřebuje a zařídit, aby se oblíkla, což jsem tady několikrát říkal, že je problematický, tak Stella už je docela jako rozumná a klidná, tak jsem si říkal, že si najdu nějakou rutinu, tak si dám studený sprchy a chtěl bych říct, že je to jako hrozně cool a hrozně to nabíjí, ale jako ty vole, to je tak hrozná věc. No, když vylezeš, jsi šťastný, ne? Když vylezu, tak je mi zima. Ne, jo, to nemá fungovat. No, tak jako takhle to funguje. Chvíli ti je zima. No, ale ne, ale jako přece právě, mám pocit, jako že... Když vylezeš z teplý sprchy, tak je ti pak zima. Když vylezeš studený, tak prostě přece jsi šťastný a začne ti být teplo. Nejsem šťastný, jako vlastně se probudím a říkám si, ty vole, teďka musím do té sprchy. Jakože není to takový, tak lidi říkají, že se na to pak už jako těší. No, tak to zatím nezažívám, týden. No tak, vydrž. Ale já jsem jako zvyklý na studenou vodu, mám ji rád, ale nikdy jsem to nedělal pravidelně a ta sprcha je vlastně nejhorší forma, že jo, protože jako skočit do sudu, to je v pohodě, to já jako miluju, ale prostě ta forma jako ty sprchy, kdy se můžeš rozhodnout, že do ní nevlezeš a můžeš to dělat pomalu, je vlastně hrozná a zatím se teda probouzím a říkám si, ty vole, ty ses vlastně rozhodl, že se budeš ráno sprchovat a jako vím, že to se budu muset hrozně přemáhat, takže zatím to pro mě není jako taková ta věc, že bych řekl, že je to cool, ty vole, že se na to těším a že se těším prostě až tam. No, ale říkej, to v té hlavě, to ti pomůže. Víš, ale je to ono, dobrý, no. Takže ono, to jsem začal dělat. Ono to jako z začátku je nepříjemný, ale když si budeš říkat, budeš to říkat, tak je to, najednou tomu uvěříš. A začal jsem cvičit ráno. Je to vidět. Viď. Taky před týdnem. Týden už je to vidět. Skvělý. No, co u tebe doma novýho?
Jako v práci jsem trošku pod vodou, vždycky udělám něco skvělého, pak mám další tři úkoly, jeden vyfailuju, nebo se mi tak nepodaří, jak jsem chtěl, další se mi podaří, víš, jako, ale tak nějak to je prostě život. A nějak doma jako dobrý, no, balancujeme. Doma jsi nad vodou. Balancujeme, doma jsem nad vodou. Jako stíháš se nadechnout. Teď jsem byl trošku nemocný a Fred jako jeden den prostě ve svých třech letech jsme byli doma sami a já jsem si dal jako peřinku do pokojíčku na koberec, poštářek a ležel jsem prostě jako hrál jsem si jednou rukou s těma vláčkama, on mě obkládal plešáčkama a tím je dobře a vlastně jako tři hodiny jsem ležel na koberci, on nic nechtěl, sám se vyčural, že jako šli na nočníček sám, že všecko to a vlastně se o mě jako staral, u toho si hrál, takže jako to byl jako hezký otec-syn moment. No. Jo, já to taky používám. Jsem si říkal, když... je tak empatický, když vidí, jak je mi zlé a druhý den. Skákal, prostě dělal bordel, skákal z gauče po hlavě a tak, takže empatický byl jeden den. Jo, já to občas dělám, když jsem unavený, tak si hrajem na doktora, že já jsem pacient, ležím a děti mě musí léčit, to taky docela funguje. Hrajem se na doktora, dneska tady máme. No, na fyzioterapeuta si teda nehrajem. Zpěváka, a hudebníka a fyzioterapeuta. No, jak se jmenuje Tome, ty seš na ty jména dobré. Ježišmarja, to vám musím říct, jo. Mně se pletou jména a i čísla. Čísla taky, ne? Ale prostě občas se mi stane, že si někoho zafixuju jako Lukáše a říkám mu Lukáše třeba půl roku a teďka to samozřejmě vypadám jako arrogantní kretén a možná to je i pravda, ale prostě děje se mi to. No. A dnešní host, Štěpán, tak já mu říkám 3x3 a nedělám si z toho legraci, ale je to prostě hudebník 7x3. Ahoj Štěpáne. Ahoj. Ahoj Štěpáne. Ahoj. Já mám na tebe první otázku. Já tě mám rád, já tě poslouchám. To začíná pěkně. U nás doma seš docela oblíbený i u dětí. To jsem tam ještě ani nebyl. No, můžem to někdy napravit. Každopádně tvoji písničku Promiň, když jedem tvůj playlist, si dávám velký pozor a vždycky jsem připravený, abych ji hned přeskočil. A řekni mi, jak jde dohromady excentrický R&B zpěvák a táta. No tak to si klidně přepínat nemusel, protože stejně jednou budeš muset vysvětlovat doma dětem, jak vznikly, že jo? A myslím si, že jakoby track Promiň s tím má co dočinění. Protože jednou promiň rovná se třeba jedno těhotenství, že jo. Jenom můžeš to zaspívat, to je ta písnička, nebo můžeš, nebo připravit. Pravdě, tak jako, máš dvě možnosti se dobrat, kdo by to mohl zaspívat. Chci, aby to zaspívat. Já si myslím, že si to každý může najít i s tím přesně. Vizuálem. A které mimochodem skvělej. Přeji si ten klip je skvělej. Všechny problémy. Tak u nás doma nejsi vůbec oblíbený. Nemůžeš za to ty. A to jsem taky ještě u tebe dobrý. Nemůžeš za to ty, ale já tě mám taky rád. Objevil jsem tě, nevím, tak 2 roky zpátky, 3 roky zpátky. Můj kamarád Ondra Hněvec s tebou točil nějaký klip ve formule takový, nebo ne, v nějakém sportáku. Tygrovaný spray. Byl jako backstage fotograf. Jo. Ondře a pak se dal, že jo, k olympijskému... Ano, dělá pro olympijský tým, dělá videa, fotky, no, ale právě ten tygrovaný spray ještě nebyl venku. Bylo to jako... novinka a on mi říká, to si musíš poslechnout, to je prostě skvělý. A já jsem prostě jako na tom začal vyžít, jo. A jsem jako hrdý, že znám, jako víš, všude jsem říkal, hele, 7x3, ten to někam dotáhne. Prostě takhle. A zpívám si ty písničky. Já zpívám hrozně. Moje žena hraje na asi 4 nástroje, prostě má hudební sluch a já chodím po bytě a zpívám si, mám problém, vole, a tygrovaný spray. A ona to úplně nenávidí. Tak, jo, jako, takže to napravit nějak. Možná, víc, ať možná to začni pouštět to. Prostě. Jo, ale jako přijde mi to jako velice, jako že ty tvoje písničky lezou do hlavy pozitivně. Jako stává se ti to, že lidi říkají, ty, my to nemůžeme dostat z hlavy? Stává se mi to a jsem za to rád vlastně, protože některý lidi mi říkají, že jim to pomáhá v určitém smyslu jako právě k té pozitivní náladě, že protože převážně songů mají spíš takový pozitivní vibe, takže to je jako to nejlepší, co člověk může slyšet. Že? No oni jsou pozitivní, ale vlastně jsou těžký ty texty, jakože jsou tam jako hodně metafor, mi přijde jako hodně, jakože přijde mi, že jsou jako těžký, ale přitom si prostě furt si zpívat a jsou pozitivní. Jako to je nějaký tvůj
záměr, cíl, něco, na co jsi přišel? Tak ty metafory jsou takový v jednom smyslu to, že ty lidi si v té metafoře můžou jakoby najít to vlastní vysvětlení, ten obraz můžou vnímat podle vlastního v podstatě. A ta druhá věc, že mě na tom baví, že jakmile to řekneš v té metafoře, tak už to nemusí být tolik jako osobní a můžeš to odosobnit a tím to udělat vlastně trošku univerzálnější. Takže skrz to nemusí promlouvat Štěpán Hebík jako já, ale právě 7x3. Okay. No dobře, a jakou to má teda doma odezvu? Já kdybych začal zpívat o předčasné ejakulaci, tak si myslím, že toto poslední, co moje Klára potřebuje. Naštěstí tak mně se to nemůže stát. Mělo to mnoho, protože neumím zpívat. Mělo to mnoho fází. To nemělo mnoho fází, protože zrovna track Promiň byl první track, který jsem vydal. Hmm. A v tu dobu moje žena pracovala ve školní družině. Hmm. Jako ona má pedák pro první stupeň učitelství, ale v tu dobu ještě během těch studií ještě jakoby jasně pracovala v družině. Jasně. A měla velký obavy, že jako její kolegové tohle přijmou velmi těžko, protože věděli, že dělám hudbu a tak nějak to sledovali a tak. A když jsem to ukázal, tak říkala, hele, tohle ne, přece nemůžeš. Zase jako na mě budou všichni dívat skrz prsty. A já jsem tenkrát věděl, že právě jakoby, že to je i takovej nástroj k tomu, jak se dívat, jak se na to ostatní dívají, že to není jakoby její vizitka, ale ta vizitka těch lidí, jak se na to koukají. A takže to je jakoby první rovina. A pak samozřejmě další songy, už to bylo trochu lepší. Se tam objeví v těch klipech nějaká paní, ale už to máme tak nějak vytrénovaný, jo, s naší ženou, že už to umíme překlenout tak nějak. Pojďme k té ženě. To je přece hrozně nebezpečný, tahle ta vztahová autocenzura pro umělce, nevím si, jako jsi třeba umělec, maluješ nějaký prostě hambatý obrazy a tak a řekneš, co mi na to řekla moje žena, zahodíš to. No je to nebezpečný, proto vlastně se na to dívám tak jako, když vidíš herce ve filmu, jak se tam cucá s nějakou herečkou, tak to neznamená, že si ty dva jakoby mají rádi v tom reálném životě, že jo? Je to jenom nějaký obraz v tu chvíli, je to nějaký umělecký vyjádření a nemusí to mít co dočinit jakoby s tím osobním životem. To je třeba jakoby si uvědomovat pořád, no. Je to i ten důvod, proč máš pseudonym, aby si oddělil tu, říkáš tomu pseudonym? Umělecký jméno. Umělecký jméno. 7x3 versus Štěpán Hebík, dva jiný životy, trošku. Jo, jo, je to vlastně i to, že 7x3 si může dovolit jako fakt cokoliv. Skvělý. No a ty jsi to někde říkal, že doma jsi Štěpán. No jasně. Znamená to teda, že si doma ty písničky nepouštíte třeba? Nejvtipnější je, že můj starší syn, kterému je 5 let, mě jako velmi často říká Štěpáne. Aha, mě říká to jméno, jo. Děti mi říkají to jméno. Možná to tím, že jako to slyší od ženy, jakože moje žena neříká, hej táto. No, my to jako máme stejně, no. A děti, mamko, taťko, ne? My si neříkáme mámo, táto, no. Ani jako miláčku, lásko, a děti mi říkají to jméno. A občas teda, když nějaký táto to slyší na ulici, tak jako se ptá, jestli mi to nevadí. Že to vlastně zní, jako kdybych byl jejich nevlastní táta, že jo, jako z mějšího pohledu. Nebo jsme, jako nejsme jako karmický otec. No, a já to mám rád teda. To vlastně ty máš dva syny, jenom ještě to řekněme. Štěpán má dva syny, jeden se jmenuje Albert a druhý Eduard. Je to tak. Mimochodem obě jména jsem zvažoval pro svého Freda. Dobrý vkus, dobrý vkus. Jak jsou starý? 5,5 a 3,5. 5,5 a 3,5. Zajímavý rostl. Jsou oba ve stejném znamení, ve znamení býka. Mm-hmm. A jsou přesně o 2 roky od sebe, bez nějakých 14 dní. Mm. Takže vlastně já jsem vyrůstal úplně ve stejném odstupu s mým bráchou. Taky jsme vedle se od sebe 2 roky a vlastně dodnes jsou z nás nejlepší parťáci, kamarádi. A doufám, že to bude mít stejně, no. A maminka to dává, takhle 3 chlapy, 2 ještě bejky. Máme psa, ten je taky samec. Ten má skvělý jméno, že jo? Ten se jmenuje Děda. Děda. To
To jsi taky zvažoval pro teda? Ne. Když jdeš po ulici, tak máš, dědo, kde jsi? Máš je spousta samozřejmě mini příběhů. Jeden z nich je takovej, že jsem kdysi jezdil na takový neformální setkání jako fyzioterapeutů a vždycky tam jezdili jakoby tehdy jako profesoři, dneska už bohužel nejsou naživu, kteří jako zakládali vlastně tady českou fyzioterapii, a tím byli docent František Vele a profesor Karel Levit, jo. A my jsme si přijeli na takovou jako chalupu, tam jsme seděli u stolu a teď ten docent František Vele se zvedal, že jakože si potřebuje odskočit, víš, tak se pomaličku zvedal a do toho prostě nějak vběh do dveří můj pes a říkám, dědo, tam nechoď. A teď ten pan docent se otočil, my zase, že jakoby volám na něj, víš, já zase věcítil hrozně jakoby. A vzal to? Vykomunikoval to? Já si myslím, že se to tak nějak jako přešlo. Jo. Tak věděl, že se ten pes tak jmenuje, ne? Tak. No, tak asi jo, snad. Tak v první momentě to nedojde, no. Je to, nemám to s ním dořešit. Já ještě v restauraci, kde je děda? Pod stolem, dáme někde běhá. Jako to je super. A jak vás to napadlo? Bylo ve hře spousta men, ale pak my ho teda máme jako z útulku. Žena ho zachránila v útulku jako štěně, který tam údajně někdo hodil přes plot. A tak jsem se tak nějak na něj koukal. Říkám, ty děda. Jo, ale ne, že by mi připomínal jako z mýho dědu, jo. Ale prostě tak nějak jako to na něj prostě sedlo. No, ty jsi otevřel tu fyzioterapii, Tomáš to naznačoval na začátku, ale nemluvili jsme o tom, ne, každý to možná ví. Ty máš prostě svoje normální zaměstnání, jsi fyzioterapeut. Jak zatím to hledá dohromady? No, tak občas to jde dohromady špatně, jako časově. Občas to jde dobře skloubit. Že jako někomu zaspíváš při tom, co ho napravuješ. Ale to nedělám, ale mám jednoho jako velmi postiženého kluka. A ačkoliv jsem to nikdy jako nedělal, že bych do toho nějak zapojoval, jako se tomu říká muzikoterapie. Mm-hmm. Já nemám, jako nejsem muzikoterapeut, to jsou lidi, kteří mají na to speciální vzdělání. Ale tady ten postižený kluk hrozně jako reaguje na jako emoci, kterou ty máš aktuálně. To znamená, když ty jsi jako nerad v té práci třeba, jo, nebo máš blbý den, tak on prostě to okamžitě jako reflektuje, odráží to v podstatě. Takže jako vždycky se snažím jako by být veselý, mít jako dobrou emoci a tuhle jsem mu jako začal něco zpívat a brutálně se chyt, začal tleskat, jo, a od té doby občas mu jako zaspívám. A jak často seš nerad v práci? Nerad v práci jsem třeba v tu chvíli, kdy právě to nedokážu skloubit, že nedokážu, protože já potřebuji v práci i v hudbě, i ve fyzioterapii, jakoby být, mít tu flow a myslet jenom na ten přítomný okamžik a vlastně myslet jenom na tu věc. A když mi to pořádně nejde skloubit, tak občas vlastně mi ta mysl zaběhává do toho druhýho. Takže teď musím říct, že poslední dobu se to nestává, ale vím, že předtím, než jsem vyrazil na dovolenou bez dětí, tak se mi to stávalo docela často. Takže jako dovolenou bez dětí doporučuji všem. Ano, to je jedná to, že reálná dovolená. No jasně. Jako dovolená s dětma, řekněme si na rovinu, je krásný společný zážitek, ale jako když jsou ty děti malý, jako nevrátíš se úplně jako ve freši. To ne. No, já si vždycky vzpomenu, když jsem měl pro český badminton, jako pro svaz, tak tam oni říkali, že jsou servisní organizace. Já si na to vzpomenu, když jsme na dovolení, že vlastně tam jsem jako servisní organizace, prostě nosím kufry, zařizuju, aby všichni byli v pohodě, staráme se o děti, vymýšlíme program. Přesně, je to krásný, jako ty společné okamžiky jsou, to je nejvíc, ale je pravda, že jako člověk dospělej si tam příliš neodpočine, no. Potřebuje načerpat fyzický síly, psychický a to jako, ať můžeš být jako se na to dívat a být nad věcí, jak chceš, tak samozřejmě to není úplně odpočinek jako takový. No. A byla to dovolená bez dětí a se ženou, nebo i bez ženy? Byla se ženou, bylo to skvělý. Měli jsme na trip do Neapole, což jako doporučuji
jedno z takových posledních neúplně takových těch klasických evropských měst, že tam zůstává furt takový jako zdravý punk. Mm. A no a tak nějak jsme se tam poflakovali po ulicích, pak jsme si půjčili skútra, jeli jsme na Capri, což je jako ostrov blízko pobřeží, a bylo to úplně jako totální svoboda. A to jste udělali teďka někdy, jako že jste nechali děti na hlídání u prarodičů? Nebo přesně, někde, jako, přesně. A plánujete si to takhle, jako, že jednou za rok vyrazíte sami takhle? No, je jako, to ten sen, vize nebo nějaký plán? Když jsem viděl ten efekt, tak si říkám, že to je skoro jako... Povinnost. Že by to měla být povinnost, že bychom si to měli jako naordinovat v podstatě. Ještě jak jsme se bavili o těch rolích, jo? Ty jsi teda táta, fyzioterapeut, umělec. Já v tom umění vidím, v tom, ty jsi zpěvák, ale jako když si člověk vezme, podívá na tvůj klip, jo, nebo vezme si i do ruky, nebo vidí, jak vypadají ty vizuály, co děláš, tak to prostě ty vole, hrozně moc hezkých detailů. Jako, mně přijde, že musíš být jako perfekcionista. Buď je to v tobě, nebo se obkupuješ ještě šikovnýma lidma, nebo je to kombinace, ale máš tohleto, tam je všecko vyladěný prostě, od toho, jak vypadáš, nějaký styling, od toho, jak je to barevný, grafika. Máš tohleto i v té fyzioterapii, slash má tohleto i doma, že máš vyladěnou domácnost, no tak vyladěnou ordinaci. Ten perfekcionalismus je trošku, má i svý stinný stránky, jo, protože často můžeš trošku jako zamrznout v jednom bodě, přes který se těžko pak překleneš, takže často se potýkám, že mě ten perfekcionalismus brzdí, ale jo, když třeba mám klipy a tak si jako na to dávám tu píli, aby právě ty detaily tam byly vymazleny. A co se týče v práci, tak tam co se týče jako samotného toho backgroundu té práce, to znamená, nevím, jak bude můj stůl a moje dokumentace zdravotnická srovnaná jako do každého růžku, tak to úplně ne. Tam spíš jakoby dbám na to, abych měl právě čistou hlavu a abych se soustředil jenom na toho pacienta. A doma děti, tak asi ví, že to nejde jakoby tam dodržovat úplně moc nějaký pořádek 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Takže máme paní, která jenom jednou za čas přijede uklidit a vždycky se vrátím z práce, když jsou děti ve školce. Říkám, ty, to je docela hezký. A samozřejmě pak jedu pro děti a během 5 minut vlastně tady ten pocit zmizí, že jo. A kde bereš tu energii na to vlastně jako dopracovat všechno do detailů, mít dvě práce, fungovat jako táta? Máš na to nějaký trik? No, energii. No tak asi všude kolem nás, jakože jako všechno ti dává energii, když se na ty věci díváš jako na nový vlastně. To je jako s malýma dětma, že jo, jakože když se malý dítě se na ty věci dívá jako na nový věci, které ještě nepoznali, tak když se na ně takhle díváš, tak vlastně ti to dává takovou energii fresh. Teď jsem slyšel nějaký motivační proslov někoho na Instagramu, prostě jsem scrolloval, ta se ti občas objeví taky ty moudra, že jo. A mluvil tam nějaký Angličan o tom, že prostě jakože dospělým lidem se moc nechce stávat, že jo? Hmm. Že se válí v té postele a říká, tyjo, se fakt nechce. A všiml jsem si, že tohle děti vůbec nikdy nemají. No jasně, je to docela problém. Jo, protože oni si prostě uvědomují, že ten den je čeká podvědomě samozřejmě. Hmm. Spousta novýho dobrodružství, spousta nových věcí, jo? A čím je člověk starší, tak jakoby tam mizí ta radost toho novýho, že si řekne, tyjo, to bude zase den. Zase ten stejný den. Zase to samý. Hmm. Zase ty stejný postupy jako do práce, pro děti. A to je vlastně, to ti trošku jakoby bere vlastně z toho, to ti vlastně bere tu energii, že jo. Hmm. Takže je důležitý si myslím se na ty věci vlastně dívat pořád jako na něco novýho. Takže tohle mi dává, si myslím, energii. Samozřejmě mi dává energii to, že jsem, že mám kolem sebe lidi, o kterých vím, že mě mají rádi, já mám rád je, že jo, a
Taky pohyb je důležitý pro mě, si myslím, jako, že chodím se hýbat. Tak asi to hlavně. No. A je to tak, že tu fyzioterapii potřebuješ ještě pořád i k tomu, abys měl tu pestrost? Že vlastně jako řeklo by se, že od té doby, co vyhráváš ceny a jsi jako opravdu zpěvák profesně, takže většina asi zpěváků na tu svoji původní práci zanevře a nedělají. Ale na to už se mě ptalo dost lidí. Já si myslím, že bych, nebo takhle, zaprvé bych uvedl, že vlastně hudba pořád není to, co mě úplně 100% živí. Že jakoby v tom standardu, v kterém žiju já, tak bych se asi hudbou zatím neuživil, i když jakoby tam směřu a je to čím dál lepší a pravděpodobnější. Ale já si myslím, že bych tu fyzioterapii si nechal nadále, protože za první to byl vždycky můj sen. Šahat na cizí lidi. Přesně, jak bylo v jednom nejmenovaném titulku uvedeno. Je to nějaký prostě purpose, jakože plníš tu službu v tom sociálním prostředí, která je užitečná pro ty lidi. Jo, že máš nějakou jako i funkci, nejenom tu entertainmentovou, ale i takovouhle jako důležitou. A jsi v tom asi dobrý? No, tak doufám. Jak máš plný kalendář? Já jsem se včera objednával na oční a řekli mi, že mají volno v květnu. Já ho mám plný vlastně tak, jak si to uspořádám sám. Teď je to třeba tak nějak měsíc, dva měsíce plno, ale protože to hodně krotím, no, z důvodu toho, že potřebuji tam mít ty okna na tu hudbu. Ale kdybych to nekrotil, tak tam mám třeba 3-4 měsíce. A nesouvisí to s těma kariérama, není to i tak, že abys měl víc peněz, musel bys víc koncertovat, objíždět republiku a nebyl bys si víc doma, slash děti jsou malí, chceš být víc doma? Je to tak nebo ne? No, slash, jako kdybys se furt objížděl republiku, nebylo by to pestrý, bylo by to každý den zase to samé. Možná se spousta jako muzikantů i v mém okolí pak vlastně se dostanou do takového koloběhu toho, o kterým jste mluvili vy. A je těžký, jenom pár lidí umí si to jako užít se vším všudy, aby to nebral jako to zase jako na koncert a zpátky teď v noci někde prostě přejezdy. Musíš to prostě tady z tu věc milovat, jako, aby tě to bavilo a naplňovalo. A možná si tam jako podvědomě nechávám nějakou rezervu, aby právě byl s něma dětma, protože nechci pak být prostě 50-60 letý nějaký týpek, který má odrostlý děti a který si bude říkat, tyjo, to tenkrát, tyjo, stalo to bez za to. Jsem přišel jako o ten čas s těma dětma. To si jako nechci říkat úplně, no. A organizuješ si čas sám? Organizuju si ho sám a jsem v tom nejhorší na světě. Ale přitom to zní docela dobře, ne? No, jako zní to dobře. Pacienti na oběd na dva měsíce dopředu. Občas, že moje žena na mě apeluje, abych si snad udělal nějaký kurz jako time managementu, protože můj time management jako není úplně dobrý. A ono to taky souvisí s tím, že jako ta hudba a jako tvorba, kreativa vůbec vyžaduje takový ty spontánní okamžiky toho, že se rozhodneš, jako že to nemáš naplánovaný, víš, to okno, že jdeš něco dělat. Že to prostě napadne. Že prostě teď zrovna máš ten mood a chceš ho jakoby vydohit a pomazlit se s ním. A to je vlastně jakoby teď a tady. A myslím si, že jakoby ta kreativa si potřebuje dovolit luxus. To, co jsme tenkrát řešili s Vladimírem 518, který to jako řekl hezky, že si potřebuje dovolit ten luxus jako čumět úplně do blba, jako dívat se z okna a jenom prostě vlastně prokrastinovat jenom pohledem do prázdna, protože v ten moment se rodí ty věci, že jo. A co se stává pak? Zapomeneš na pacienty a dobíháš přes Budějovice do ordinace? Nebo? No, nebo spíš jako se uzamknu v takový časový bublině přesně a třeba neplním svoje povinnosti tak, jak bych měl. A říkáš to i doma, lásko, já jdu tvořit,
já jdu prokrastinovat. Musíš, prostě s tím rodinným životem, a jsme zase u toho diáře, jestli tam musíš plánovat věci jako pondělí a úterý, nechci dělat nic, to znamená fyzioterapii, nebudu vyzvedávat děti ze školky, děláš takový do okna? Teď se snažím mít právě jako minimálně jeden den v týdnu takovej, že tomu říkám office day, že jako ráno si udělám prostě všechny věci, které potřebuju, co se týká jakoby faktury a prostě e-maily a tak dále. A pak jako zbytek dne si právě nechám na kreativu. A já jsem teď učinil v tomhle tam úplně jako geniální krok, protože my s rodinou jsme se přestěhovali na vesnici, no, v jižních Čechách. Bydlíme prostě u rybníka, u lesa, fakt jako v přírodě v podstatě. A když jsme ten dům, to byl starší dům, kupovali, tak rozhodnutí, které jsme udělali, taky stálo za tím, že jsem na té zahradě viděl takový zahradní domek. A okamžitě jsem měl vizi, že tam chci studio. Jo. No a asi po roce, právě teď, o prázdninách, jsem se o to opřel a z toho zahradního domku jsem udělal studio. Jak je to velký? 3,5x3,5 malinký studio. Ale je to takový pokojíček, prostě, kam se skládám věci, který mám rád, rozumíš, polička. Prostě jeskyně tvoje. Přesně, moje jeskyně, vstup zakázán pro všechny. A teď jsem třeba tady ten týden, protože jsem se přepravil do studia, kam jdu po našem rozhovoru do studia dodělat nějaký věci, tak jsem vlastně každý den, po tom, co jsme uspali děti, tak jsem vlastně zavřel jenom dveře od baráku a otevřel další dveře a byl jsem ve studiu a mohl jsem tam třeba do noci tvořit. Takže jako tohle to pro mě jako je úplně super krok a úplně se z toho těším. Jako. A ty jsi o tom mluvil někde přibližně před 3 rokama, že bys chtěl takovouhle chaloupku mít. Fakt? Jo, a no, že tam bude vstup zakázán. Je tam opravdu vstup zakázán? Je jako, hele, já vždycky, jak mluvíš o těch rolích, vždycky, je do 7x3 pro děti a pro rodinu vstup zakázán? Vždycky tam děti přiběhnou a pouštím jako svoje tracky nějaký rozdílaný a nebo jim pouštím nějaký jiný tracky. Oni tam vždycky udělají nějaký průser. A já říkám, tak a teď se nikdy nevstoupíte. A samozřejmě tam zase jako přijdou. Ale jako jsou tam různý, to je jak když pustíš děti sem, tady jsme ve studiu, kde je spousta kamer na stativu, jo, a který tady vlastně nejsou vidět, protože to natáčí zrovna, ale děti prostě o to, že jo, zakopnou a tak, takže to nechceš. Takže jako z toho důvodu i, že tam je spousta drahý techniky, který nechce, aby se poničila, no. To je hezký, ne, že před 3 rokama jsi něco řekl. A ani si to nepamatuješ. A dodržel to, jo, že jsi dobrý, že jsi to vylovil. Teda. Splnil ten sen, prostě, to se mi líbí. Já jsem asi ten sen, takovýhle jako vizi toho baráčku a to, tady toho pokojíčku pro sebe měl asi jako už vždycky. Už. Máš tam i ordinaci v tom baráku? Ne, tu mám, jinde, no, tam dojíždím. A ještě u té fyzioterapie mě zajímá, co ty děláš za fyzioterapii, jako x stylů nebo x jako věcí, čemu se jako věnuji. Já mám třeba plno kámošů sportovních fyzioterapeutů, kteří dělají tohleto, ale vedle toho dělají třeba ve své ordinaci a pracují právě třeba s lidmi různých postižení nebo někteří dělají v nemocnici a berou to, co jim tam přijde, tak jako jak to máš ty? Co ale stejně jako medicína se rozvětvuje do jakoby čím dál užších oblastí a specializací, tak i ta fyzioterapie dneska díky těm vědeckým poznatkům se čím dál víc specializuje, už vlastně dneska existuje fyzioterapie v porodnictví, sportovní, traumatologická, těhotenská, přesně, neurologická a tak dále, dětská a tak dále. A já jsem takovej, že mě baví úplně všechno, takže snažím se jako neodmítnout žádného pacienta. Vždycky se snažím, nebo věřím, že existuje způsob, jak mu pomoct. Takže nemám žádnou specializaci, ale často v mý ordinaci jsou třeba neurologické onemocnění, různé jakoby po úrazech mozku, po cévních mozkových příhodách, různé druhy postižení. Takže jakoby rozhejbáváš znova ty lidi. No, tak se to dá říct jednoduše. Vlastně to právě se o té fyzioterapii moc neví, a v tom je třeba dělat osvětu, protože spousta lidí si fyzioterapii představuje jako
nějakou masáž, jo, no, nějaký jistý druh masáže. Tím štouzej kámoš, vždycky říkám, hele, masér. Tak. A jo. Ale vlastně my fyzioterapeuti vycházíme vlastně z té nauky toho pohybu, a to je vlastně kineziologie, nauka pohybu, jakoby ta mechanická, tak i to, jak ten pohyb vzniká. A to je vlastně čistě neurologie. Takže ty prostě bys měl mít přehled o tom, jak ten pohyb mozek ovládá, jak vlastně vedat cesta k tomu pohybu, jak ho můžeš ovlivnit, jo? Protože ten mozek funguje nejenom jako vysílač těch signálů, který my teď vlastně mu vysíláme signály, aby dělal to, co má dělat, rozmluvil mluvidla, hejbal rukama a tak dále, ale zároveň i přijímá ty informace z okolí, jo? Takže skrz kůži a skrz ty jako různé modality čití. Takže to je taková jako už pak taková jako soubor, matematika, jak my do toho můžeme vstoupit, a tím právě bychom měli znát velmi detailně tu neurologii. A ta moderní fyzioterapie vlastně využívá tady těch poznatků, takže u těch třeba neurologických pacientů jde o to využít tu plasticitu mozku, to znamená to, co mu zbývá k tomu, aby jsme obnovili a oslovili jakoby ten nervový systém a třeba ho zpátky naučili různý jako úkony třeba. Hmm. My jsme mluvili o těch tématech tvojich písniček. Mě překvapilo. Prosím tě, já potřebuji ještě vyřešit tu fyzioterapii v sobě. V sobě? Můžeme? V sobě, tady si Štěpánem. Tak řekni Štěpánovi, co máš za problém. Ne. Mě zajímá tahle, pak se dostaneme k písničkám, no. K hudebníkovi. A mě zajímá i tahle ta kariéra, jak se projevuje v té rodině ve stylu seš fyzioterapeut. Chodit děti víc rovně, nebo jako na co si dát, jako dáváš si na něco pozor u těch dětí z hlediska výchovy, jak jsou malí, jak je pohybově rozvíjíš, no, dáváš je na nějaké kroužky už a tak? Já jsem v tomhle tom jako docela, jak se říká, kovářovi kobyly, že jo, že vidím jako určitý nedostatky pohybový na těch dětech a vidím jako v reálném čase, ale jsem takový, že do toho úplně příliš prostě následně nezasahuju, jo? Že bych prostě řekl, a tak teď pojď na stůl a pojď, tady budu dřít. Jako nechávám je trošku v tom a snažím se, aby měli nějakou variabilitu toho pohybu, to znamená, aby měli dostatek pohybu, který má jako barevný charakter, ať už prostě lezeš prostě někde po prolejzačkách, nebo budeš hrát fotbal, nebo budeš dělat kotouly, prostě budeš chytat míč. Jakoby co nejpestřejší ta pohybová aktivita. A chodím s nima na fotbal, což je hrozná prdel. protože... A ty jsi hrál fotbal, že? Tam je prostě vlastně dětí, který absolutně si dělají, co chtějí. A vznikají úplně skvělý situace z toho. A teď se chystám je brát na tancování ještě, protože vidím, že mají fakt talent jako v tom jako projevu se hýbat na hudbu, takže bych to chtěl využít, nebo chtěl, myslím si, že by je to dost bavilo. Jako. My řešíme to samý mimochodem. Stala se doma, furt kroutí, taky hledáme nějaký kroužek, teďka chodila na moderní gymnastiku a byla to víc gymnastika než tanec, takže jí to nebavilo. A já hledáme. Ještě vlastně jsem měl spousta kámošů, který dělali street dance a hip-hop a tak. A dělali různé ty battle a tak. A byla to totálně skvělá parta, kdy se jsem viděl, že ty kluci, že tam neexistovala taková ta rivalita, že prostě si fandili navzájem, i když to třeba někomu šlo o trošku hůř, tak vlastně měl úplně ten stejný hype jako všichni ostatní. Ty lidi si pomáhali, chodili spolu na akce, tancovali, a úplně jako by tam byla tady ta soudržnost, a to se mi hrozně jako líbilo, že to jako nemáš ve všech sportech, že ve všech sportech vidíš takovou tu často takovou tu rivalitu a tamhle ten je lepší a tamhle ten bude střídat, rozumíš, a tamhle ten pojede do první liney, jo, a tady to vlastně bylo úplně, že neexistuje vlastně ta chyba v tom tanci třeba, jo, tak to se mi hrozně jako líbilo, takže to bych chtěl jako podpořit v nich. Super. Pojďme k té hudbě.
No, já jsem se tě chtěl zeptat, ty máš písničku Mini Brilliant. Já jsem si myslel, že je o ženský. A pak jsem pochopil, že je o tvým synovi. Jaký je to pocit napsat písničku pro svoje dítě? Já si pamatuju, já jsem jednou vymýšlel reklamu pro Orion a tam byly takový, bylo to vánoční a byly tam dárky. A já jsem jako si řekl, jak by se mohla jmenovat ta dcera, v tu chvíli jsem měl jenom Stelu, tak jsem napsal Stela. A klient z nějakého úplně neznám, vůbec na tom nezáleželo. A klient přišel druhý den a říká, prosím vás, přejmenujte tu holčičku tam na té dceruce. A já jsem úplně byl jako, já jsem říkal, to se jmenuje podle mojí dcery, to nemůžeme jako jen tak přejmenovat. A už tohle pro mě bylo vlastně jako milý, udělat jako něco pro svoji dceru takovýhleho veřejného, že ona pak viděla reklamu a říkala, to si vymyslel ty a ta holčička se mi nestala, vlastně to jako potěšilo. Ale napsat pro ní písničku je asi jiný level. No, ten impuls byl, když se mi narodil můj druhý syn, tak to bylo vlastně za covidu, kdy byly nějak omezený, že jo, ty návštěvy, prostě úplně nesmysl, jako dneska asi by se tomu kdo dokoliv spíš zasmál, jako, že některé opravdu opatření vlastně byly úplně jako proti nám a proti nějakým přirozenosti nebo potřebám, jakoby týdan věci, což pro mě z tohohle pohledu byl třeba to, kdy má být otec třeba jakoby u porodu a tak. A mě se to měnilo, promiň, po 14 dnech třeba, jakože my jsme, mám takovou partičku, kde shodou okolností, nebylo to z jedný party, prostě všichni kámoši jsme měli děti podobně, jo, kolem měsíc a teďka jsme si volali a jeden, já nemůžu k porodu a prostě vůbec nemohu ani do té nemocnice, další, mohl tam být u porodu, ale pak musel odejít, tyhle, další, já jsem třeba mohl být u porodu a pak jsem tam bydlel v té porodnici na standardním pokoji a nesměl jsem z té porodnice jako odejít, což nebyla žádná jako velká jako oběť, jo, ale jakože úplně jiný režim a bylo to po týdnech, tyjo, to je fakt jako bizár. Třeba když mamice praskne voda, tak říká, ale ještě vydrž za týden, to bude trošku jiný. Týden se mění vyhláška. Tak pojde, no, a takže nakonec, ale nějak jsem u toho porodu byl a pamatuju si, že vlastně jsem mohl z toho svého druhého syna fakt dlouho jako chovat, jo. Jako bezprostředně potom. Že žena měla vlastně přitom nějaký potíže, takže mi ho dali jakoby a on byl úplně v klidu. Úplně jako žádný pláč, jenom tak jako tam na mě ležel. A teď vlastně se na mě díval, ale ty miminka vlastně jsou slepí, že jo, nebo nevidí ještě nic. Takže jakoby je to, ale ty máš pocit, že prostě vidím, nebo že tam je ten kontakt, jo? Že prostě to jsou ty věci mezi nebem a zemí, že prostě vidíš, že se jakoby na sebe díváte. A teď já jsem viděl jakoby ten pohled a teď jsem se díval do těch očí a viděl jsem úplně, že to je jako kdyby se díval úplně do nekonečna, jako že jako kdyby tam byl ještě nějaký další jako svět, další vesmír, novej, úplně prázdnej, jo, tabula ráza prostě v podstatě. A to byl jako první impuls k tomuhle textu vlastně, že jsou to takový mini brilianty, takový malý vesmíry, kam prostě můžeš jako vstoupit a popisovat ten svět vevnitř. V tom pohledu do těch očí, no. Tak to byl jakoby ten impuls. Jo, a děti jsou vlastně naše nekonečno, že jo, prostě. Přeneseš ty geny zmotníš. Tome, ty jsi poeta. Já si ale to, o čem mluvíš, já si přesně pamatuju ten moment, kdy na tom sále Fred se na mě taky poprvé podíval a ještě tam byly jako ty sestřičky a teďka prostě mi ho nějak jako podávali a teďka tam stály prostě tři lidi, ale on jako byl takhle nějak drželi na bříšku a on jako zvednul trochu tu hlavičku a podíval se na mě. Přesně si tohle to pamatuju. A pak mi lidi říkali, hele, on nemůže zvednout hlavičku, vždy malej, ne? A já říkám, no má zvednout hlavičku, ale on tě nemohl vidět, jak daleko si stál. A já si říkal, ne, prostě my jsme na sebe koukali a teďka přesně to bylo jako, hej kámo, víš, jako prostě jako ten buddies pohled, no. Oni vlastně tam, kde zase se vrátím jako k té fyzioterapii, protože fyzioterapie má i background k tomu, jak se vyvíjí vlastně ta dětská motorika a tomu říkáme idiomotorika. Idiomotorika znamená, že ten člověk jakoby dělá plánovanou hybnost, to, co jakoby chce, jo. A vlastně v prvních měsících se ta hybnost je omezená na takzvané reflexní jako chování, to znamená to dítě se chová v podstatě
jakoby na základě nějakých reflexů. A ten reflex je třeba sací, jo? Že pro ně priorita prostě to krmení, takže má nějaký určitý reflexy, kterou ho vede k tomu, že se prostě napije, uspokojí tady tu potřebu a vlastně postupně, takže a ty reflexy jsou v těch nižších mozkových centrech a v míše, jo, a postupně vlastně ty další vrstvy toho mozku se připojují s tou plánovanou hybností a to je právě ten moment, kdy ty dítě třeba zvedá hlavičku za určitým účelem předmětem, jo, výjemem, jo, a vlastně takže se dá jako z vědeckého hlediska říct, že to dítě zvedá hlavičku jenom na nějaký jako reflexní úrovni, jo. Mm-hmm. Je to takový jako čistě takový mechanický, no. Ale věřím, že určitě v tom je větší kouzlo, jako, jako věříš ty. No a ještě k té písničce, je to pro tebe nějaký téma? Pouštíte si to spolu teďka třeba, nebo těšíš se prostě, až mu to jako v 10 letech řekneš, že to bylo napsané pro něj? Ale nebo... já jsem mu to pouštěl, kdy to šlo ven? To bylo asi půl roku, ne, to je Sloven. Rok zpátky možná vyšlo to album. Ten song jsem měl hotový trochu dřív, tak dejme tomu, že bylo 2. A teď jsem na tu malinkou hlavičku nasadil ty obrovský sluchátka. A viděl jsem, že jakože najednou on stichnul a jenom poslouchal a dělal taky to. Víš, jako takový to, že byl v tom svém světě a hrozně udivilo, že jako nic, že to vydržel ty 3 minuty, jako, že si to celý poslechnul a byl v klidu, což je jako na 2letý dítě jako úplně crazy. Takže mě to jako vlastně dojalo, ta jeho reakce, že byla úplně taková jako, že se to fakt, jako, že se zastavil. Že to něco udělalo prostě. No. Takže o prvním synovi je to promiň a o druhým je můj briliant. Mini briliant. Mini briliant, pardon. Jsem si říct, na tohleto písničku asi neznám, nebo ji znám, ale ne podle vás. No, protože tě to... Zaspívejme, co tam zpívá. Ne, ale já si myslím, že ji asi si někdy slyšel, ale stejně jako mě tě nenapadlo, že to je jako o synovi. Protože prostě tam se zpívá, že jo, o těch očích, o tenkým těle a tak dále a vlastně jako já jsem si myslel, že to je o ženský. Ale jako dá se to asi... To o tobě, jsou právě ty metafory, o tobě jo, hodně vypovídá, jak ne, to jsou právě ty metafory, že vlastně to umožňuje to, že tu věc můžeš jako vzít a jakoby vysvětlit si něco jiného, jako jiný vztah třeba nebo něco. Používáš ty metafory i v partnerské komunikaci? Že řekneš, neřekneš miláčku, dneska jsem vážně naštvaný, ale řekneš takovou jinou metaforu? Asi ne. To, nejde to, to čekáš, jak si to vyloží. Na to není čas. Není čas chodit okolo horký kaši. Že? No počkej, a to mě zajímá, já si nedovedu představit, že by ses někdy hádal s někým. Tak já si myslím, že hádky jsou důležitý, že jo. To je takže jako, se hádáš? No tak hádky vedou k nějakému vyřešení, nějaký... Jo, a to neznamená, že každý je jich schopný, že jo. Takže je, to se nehádal takhle, že jako skvělý hádky... Tomášovi manželka vyčítá, nebo Klára vyčítá, že se málo hádej, že jo? Je to tak, že se neumím hádat, no. Tak proč si, a on tady hledal oporu a říká, Štěpán, to co taky nehádá? Já si představuju ty vztahy. Jo, já vždycky jako... řeknu, 7x30 nehádá. A pustím playlist. A... Já si představuju ty vztahy jako nějakou jako křivku, jo? A ta křivka vlastně někdy tu amplitudu má jakoby fakt velmi výraznou. To je taková ta Itálie, víš, takový to já. Prostě brutální hádka, ale pak skončí ta hádka a přijde brutální číslo v předsíně na botníku. A nebo jsou vztahy, které jsou jakoby s tou nižší amplitudou takový jako, jo, moc se hádáme a všechno takový jako volný. A tam by mi třeba možná chybělo ten botník třeba, nebo takže... Důležitý je neodcházet právě z toho bytu, aby to nebylo na cizím botníku. No jasně. Takže já si myslím, že jsme takový jako asi střed, že je tam i ten botník, i ty hádky prostě. No. To si nedovedu představit. Ale tam no, je ten Štěpán, jasně, tak jako to je to, o čem jsme se bavili. Teď, než začal tady ten váš díl, tak jsme seděli tamhle vlastně v té vaší uváděcí místnosti a mluvili jsme o tom, že je třeba ty věci jako neidealizovat, že ty sociální sítě nás nutí jako žít v takovém tom ideálu, že
toho, že jak jakoby být šťastný a tamhle ten je jenom šťastný a usmívavý, ale pak přijde domů a tam nastane brutální hádka. A že jako třeba se baví o tom, že prostě i ty hádky jsou v podstatě jako normální, že jo? Nebo že je to nějaký prostředek vyřešení nějakých konfliktů a udělat si to místo v tom svém životě nebo v tom vztahu partnerství s kým. O čem se nejvíc hádáte vy? To jsou ty třecí plochy. No tak asi určitě v tom bude mít roli můj časový management právě a v tom, že toho mám hodně a v tom, že jsem takovej, třeba se neumím úplně udělat dobrý pořádek jako v penězích a tak, že jsem takový pankáč jako v tom. Takže často, nebo to jsou ty momenty, kdy já uznávám tu svoji chybu, kdy vím, jako, kdy znám ty své nedostatky, ale to je prostě, to může být v podstatě někdy to může být banalita, někdy jsou to důležité věci, jako, no, takže to nechci úplně vypichovat jako nějaký přesný jako detaily toho. Jasně. Zavolíte míženě. Ne, mě šlo o to, nechci říkat tady přesný detaily, ale jako právě ten čas, ta kariéra, a tak. Ty tam určitě taky hrajou roli, no, ale... A ona tě poznala jako zpěváka? Jakože už si v té době, jsi měl předtím kapelu, nevím, jestli ještě existuje. Jo, měl jsem, dřív jsem měl jakoby... Pub Animals. Jo. Dřív jsem měl kapelu a taky už jsme dřív hodně hráli. A já jsem svou ženu upozorňoval na to, že to bude těžký se mnou. A hádáte se někdy třeba i o tom, že ty máš víc faninek než fanoušků, což my máme taky teda mimochodem. A ty si ještě ke všemu včera na Instagram dával výzvu, ať ti posílají milostný vzkazy. Jo, to bylo super. Já jsem potřeboval do tracku prostě takový ty toxický hlášky takových těch žen, co ti uhání, víš, co ti jako nedají pokoj, dokud s nima někam nejdeš, nebo... A to známe všichni, že? Nejsem si jistý. Asi 40 jako různých vzkazů namluvených. A včera jsem to právě sestřihával do jednoho songu a fakt jsem se jako brutálně bavil. Jako že jsem se smál. Audio zprávy. Tak. A smál jsem se nahlas, jako že to byly takový perly, že těším se, až to sestřihám a až to půjde ven. Nicméně ty ses ještě ptal. No, že máš víc faninek než fanoušků, tak jestli třeba to je, jako za prvý, jestli jsi to tak chtěl, nebo jestli se to děje, jestli na to máš nějaký recept, a za druhý, jestli to třeba vytváří taky nějaký třecí plochy doma. Já si myslím, že to je asi tou hudbou, co dělám, že jak tam jsou takový prvky R&B, tak v tom je furt nějaký takový milostná tématika, nebo něco, co je jakoby takovýho navlhlýho, nebo jak říct, jo. Takže jakoby si to... Jakoby smrdí zkásal. To prostě prcáním. Jo. Podle mě jo. Smrdí to prcáním, no, to je moc. Doufám, že prcání spíš voní. Ale jakože já si myslím smrdí, jakože... Má jako, to nějaký sex appeal. Sex takový. Appeal, no jakože smrdí jsem myslel pozitivním se, jakože prostě jako... Tohle si vystřihneme, to si někam dáme do nějakého reelsu. Já jsem to chtěl říct jako reel, no prostě nechtěl jsem říct, jsou to jako písničky vlastně. O pohlavním styku. Prostě. No, takže no, ale že vlastně je jako tam, ta hudba je tam asi taková. Možná takovýhle nějaký prvek, který baví holky, třeba ženy. I na mém koncertě vlastně, když mám koncert, tak jsou tam spíš ženy hezký. A je tam ten prvek náhodou, nebo je tam tak, že si ho tam chtěl? Ani jedno, jako není to ani náhoda, jasně. Ani to není jako neděláš tím, to kvůli tomu. Udělám jako song pro ženy, ale tím, že tam je takováhle jako tématika nebo ten prvek, tak si myslím, že to přichází s tím jakoby automaticky. A jsem za to rád, protože jsem rád, když jako hezký ženy, nikdo nechce koukat z pódia na 200 chlapů, že jo? Ale tak taky... to bylo dobrý na jednom koncertě, teď na Střeše radosti v létě, jsem na to nějak jako narazil, viděl jsem tam všude ty holky a jako takový jako pár chlapů, třeba nevím, 10-20% chlapů. A teď jsem jako říkal, tak kdo je tady se svojí ženou nebo přítelkyní, protože je tady ta přítelkyně a ta jeho žena.
A úplně se jako by z těch chlapů přihlásilo třeba polovina, že jo. Takže to bylo taky vtipný, jak ty ženský holky tahají na moje koncerty ty svoje chlapy, ale pak za mnou třeba přijdou po koncertě a říkají, tyjo, mě jsem přivedla moje žena a jsem se hrozně jako bavil a hrozně mě to bavilo, že díky mojí ženě jsem jakoby na tebe narazil a jsem za to rád. A na tomhle koncertě jsme se potkali, já jsem tam naopak vzal Kláru. Akorát bohužel velmi brzo pro mě chození na tvoje koncerty skončilo, protože na další koncert koupila Klára lístky Tchýně. A já jsem říkal, že asi jako nebuchuji na koncerty s Klárou a s Tchýní, že jo. Proč ne? Asi, nevím, přišlo mi to divný vlastně. A počkej, a to ještě nevíš, že na další koncert půjdeš jenom s Tchýní. No ale mimochodem pak mi posílal, nebo Lenka to neposlouchá, tak to se může. A pak mi posílá nějaký videa, prostě jak Lenka, Kláry, máma, to není, že Tchýně moje oficiálně. Ani tak neříkám, prostě trsá v první řadě, to tam rozjíždí, oni byli v občanský plovárně na tvém koncertě potom. Ale mimochodem, single chlapi, co nás poslouchají, kromě toho, že to je dobrá muzika, myslím, co děláš? Single jako track? Ne, single chlapi. Tak jo, jako good move, jako jít. To je na, pravda, no jasně. Na tebe prostě, protože tam poznáš pan Holek. A možná budu taky single. To je pravda. Mám k tomuhle jednu historiku. Ta, co tam nebude mít teď, chlapa, teď, bude single. Teď si promíchal karty, teď. Na koncertě čekám nějaký obrat. Vypravíme autobus, pivo, sunar a prachy na Štěpánův koncert. Když jsi sem vzal takhle kámoše, na který je to jako starší, jako 40, 45 možná už. A byl pak jako nějakým rozvodu a já jsem říkal, pojď, půjdeme na koncert. A on, jo, půjdeme na to, jako nějakou, jako, teď on poslal nějaký rok, ne, na kabáty ne. A já jsem říkal, půjdeme, mám super lístky, půjdeme na Krištofy. A on říká, ty jsi úplně zblásil, my dva půjdeme na Krištofy. A já říkám, chceš se seznámit, nebo chceš jít na koncert? Chceš něco zažít? A šli jsme na Krištofy do autoareny a dobrý. Jako on se tam seznámil s někým, pak se teda s toho holkou už nebyl, ale prostě jako, že to funguje, tam prostě bylo hrozně moc single 40. Navíc je tam ten, jak jsi to říkal, navíc to smrdí prcán. To je úplně jedná hudba. Já bych fakt jako, to je slovní spojení, který... Jo, já si taky myslím, že to je úplně, jakože to není zdravý, jako, tohle. Jakože k tomu pojďme, že k tomu schyluje. Dobře. Můžete jenom ve vonavým, jako... Což mimochodem se stává, ty se nosíš to takovýhle, jako občas jednou za podcast, poslední nebo řekneš nějaký takovýhle pojem, při kterým jako se lidem podle mě, když to poslouchají, objeví husí kůže úplně všude. Ten rodinný podcast, když poslouchají ty lidi v autě, viď, to musím, no, tak napište nám, jestli se mám mírnit. Jsi prostý pako. Ty jsi ještě, pane, v jednom rozhovoru řekl, že by si přál být anglický sir. Fakt? Jo. A jména tvojich synů tomu docela nasvědčujou. Je to Albert, tak, že doma neděláš žádný práce a prostě o domácnost se stará žena. To jsem fakt řekl. To jsi řekl. Tak to by mě zajímalo, v jakém to bylo kontextu, protože už to určitě muselo být v nějakém... Možná to bylo v kontextu toho, že jsi ještě neměl děti a... To už pak nevím, ale přesně jak jsi narazil na ty jména mých dětí, tak vlastně moje děti se jmenují jako anglický princové Albert a Eduard. Hmm. A my jsme na to přišli úplně náhodou, že jsme se dívali na Netflix, jak je... Že jo, ta korona. A tak se na to díváme a vlastně jsme si uvěděli, a jo, ty jo, jsou Albert a Eduard jako naši syn. Jako až když jste měli jména, ne, že vás no, to jako inspirovalo ke jménu. No jako že to nebyl jako jasný, záměr. Ne, já jsem si dělal jako, srandu. Jako že bych ale... svoje děti záměrně třeba nepojmenoval Bob a Bobek, protože se takhle jmenou nějaký postavičky, jo. Takže nebyl to záměr, no. Ale jako žít jako sir, já si myslím, že to jako sirové asi nežijou jen tak, jako že bych si jenom užíval nějakého luxusu, že jsou to pracovití asi. Jo, určitě nejde. Jo, ale tak mě spíš zajímalo, jako, jak se podílíš na chodu domácnosti, jestli máš nějaký třeba oblíbený a neoblíbený domácí práce a tak. Ale mě vlastně baví vykonávat práci domácí, když jakoby nemusím. OK. Rozumíš? Jako, že, že třeba nebaví mě to, když mi to řekne žena, bych to udělal. Ale baví mě, když to udělám sám
a nemusím to dělat. Rozumíš? Uh-huh. A myslíš, že žena už teďka má taktiku, aby si myslel, že to děláš sám a přitom? No, takže nejsem úplně tím, že jsme se přestěhovali domů, do domu, tak samozřejmě se ode mě očekává, abych byl víc chlap, než když jsem bydl v bytě, kde není třeba tolik jakoby manuálních prací. Jo. Takže učím se být jako šikovnější. Baví mě třeba práce na zahradě, což zní fakt staromilsky možná, ale je to totální čistička hlavy. Úplně jako skládání dříví nebo jako vykopávání stromů z záhonu nebo kořenů se zdá být jako velmi jako jednoduchý úkon, ale je to, díky tomu, že je takhle jednoduchý, tak člověk si fakt jako vyčistí hlavu. Takže angažuju se tam v tady těch věcech a učím se to, no. Takže držte mi palce. No a třeba pračku někdy zapneš? Spíš jakoby jo, někdy jo. Jako není, spíš v sušičku asi. Víš, jakože dám to mokrý jako prádlo. My to máme sušičku. Asi stejně, no, že jako samozřejmě ten podnět. To třeba vyndám. Ten podnět na to prání. Protože já si nevěřím na to nastavení tolik a na to rozdělování těch prádel. Mm-hmm. Tam se to dá víc pokazit, no. Právě. Nevěřím si prostě. Takže my jsme tady minule jsme mluvili o férový domácnosti. Mimochodem, já jsem to neskoumal, ale viděl jsem a některé naše posluchačky zejména nám posílali screeny toho auditu a tam jsou teda jako slušné věci. Já jsem si myslel, že to bude nějaký jako jednoduchý prostě, kdo plní pračku a kolikrát týdně vyndáváš nádobí, ale tam jsou mnohem jako zásadnější věci nebo mnohem detailnější. Ale asi teda v auditu férový domácnosti a rozdělení prací bys obstál nebo ne? Snažím se, možná bych mohl, moje žena by asi řekla, že bych mohl být jako angažovanější určitě, ale já si myslím, že jsem takovej jako průměr v tom, že nejsem takovej úplně takový macho chlap, který se řekl, já ženská by měla dělat prostě domácí práce, to si myslím, že takový určitě nejsem, ale taky nejsem takovej úplně prostě pintlich, že bych prostě každý den luxoval a vytíral a trošku nám pomáhat v tom, že k nám dojíždí paní na uklízení, což je úplně jako super. Je to třeba jednou za 14 dní, ale i třeba to jednou za 14 dní znamená, že jednou si to můžeš jako odpustit, což je takový jako odlehčující. No. Tak na spoustu věcí to stačí, k nám taky jezdí jednou za 14 dní a takový ty věci jako koupelna, že jo, to se častěji nedělá, tak je to fajn. A jsi zábavný táta? Jak jsi mluvil o tom rozdělování těch rolí, tak jako 7x3 seš podle mě hodně zábavný. A seš jako no, ale já si myslím, táta že jako, taky? Jako, že blbnem fakt hodně jako s mými dětmi, takže si to užívám tady z toho. Tady tu úplně střelenost, takže asi doufám si tvrdit, že jo, ale taky asi dokáže být nudnej. Dokáže být přísnej. Jo. Jo. Takhle, ono je přísnost je taková, ono je rozdíl přísnej a důsledný, jakože si myslím, že v tom rodičovství a to je co to, na čem pracujeme se ženou, je ta důslednost. To je to, že řekneš dítěti, aby třeba něco udělalo a fakt jako dotáhneš to do toho konce. Což je jakoby to nejtěžší. Ano, a jak člověk, u toho doceluješ u chlapečků, dvou, bejků, prostě. A když je člověk unavený, tak vlastně jako co první odpadá je ta důslednost, protože už jakoby nemůžeš, už jakoby nemáš tu energii to energii dotáhnout to, do toho konce. To opakovat a takže jak bych řekl, takže jakoby bych za přísnost spíš nahradil slovo důslednost. Mm-hmm. Dobře, konkrétní příklad, jo. Včera jsem nedal jednu věc. Řekl jsme se s Fredíkem, že se večer jdeme čistit zubky. A teďka doma nějak, nevím, jak se to vlastně stalo, jo. Chvíli tady jsme si hráli, oblíkání, mamka přišla nějak večer. Jakože přišla prostě kolem 8, takže no najednou... prostě jste si je nevyčistili. No to taky, ale najednou prostě bylo jako 4:40, ona vypadá vůbec, že se mu chce spát. Už jsem věděl, že to jako je na hraně, přetahujeme a teďka jsem věděl, že bude, jako a bavili jsme se o těch zubkách a věděl jsem právě, že bude jako brutální hřev a že to jako
na sílu, víš, jako už půjde a že prostě bude řvát, já ho budu držet a čistit mu zuby násilím, takže jsem vlastně potom, co jsme se 25 minut připravili na čištění zoubků jako mentálně a mluvili jsme o tom, tak pak na konci to skončilo, takže jsme šli spát bez těch vyčištěných zoubků, ale vůbec nevím, co jsem měl udělat jako jinak, prostě jsem menší zlo vyměnil, víš, aby jako šel prostě spát, jo. To je... Zároveň to samozřejmě bylo i sobecky, aby šel spát, ale zároveň jsem věděl, že prostě ráno stává jde do školky a že jako už je dost pozdě. Tak to je vždycky vyvážení nějakých faktorů, že prostě občas jako nevíš to, co je nejsprávnější v tu chvíli udělat. A možná to, co jsi udělal, bylo právě to nejsprávnější. Že jako neexistuje prostě úplně ta šablona, že jo. To je dobře. Jsem říkal, že mi poradíte víc, no dobře. No. Mám lepší pocit. Řekni k tomu taky něco. No jsi nedůsledný. Jo, no. Dobře. Ale chápu to, stává se to. Já souhlasím s tím, že ta důslednost je vlastně to nejzásadnější a když jsi pak unavený, tak už na to nemáš energii, anebo to právě vyměníš za něco, že jo? A jaký vynucujete? Jako trváte si na svém, zvyšujete hlas? Nebo prostě to dítě čapnete a vezmete do té koupelny a zavřete dveře a řeknete, teď si jdeme fakt čistit ty zoubky? Nebo jaký vynucujete v těch situacích? No Štěpáne, řekni ty, já jsem tady každý díl, to není tak zajímavý. Ale asi jako často to je tak, že vždycky po dobrým. Vím, že jakoby se snažím dostat na úroveň toho dítěte, kleknout si prostě a říct, jako proč to děláme, jakoby, co to má za účel, ta věc, proč se to musí dělat. Takže jakoby vždycky se snažíme s ženou to jako vysvětlovat hodně. A když to nejde po dobrým, tak samozřejmě tak se pak možná si nastane nějaký zvýšení hlasů, fyzický trest. dva roky za racha. Tak jako když to nejde po dobrým, tak občas se musí jako sáhnout, že jo, k nějakým. Přijde na řadu ta přísnost právě. Přesně. Jo, já to mám stejně, no, a tak jako to se ví, že jo, spousta lidí o tom mluví, že to dítě, když je v tom jako extrému, tak vlastně tě neposlouchá, jako když mu to začneš vysvětlovat, tak to nikam nevede, což teda mluvím o Maxovi, on si taky nerad čistí zuby, a tak u něj je to ještě, jako je malej, tak to dopadne tak, že mu je prostě vyčistím, no, on si je sám stejně nečistí, že jo, a ten rozdíl je v tom, že buď otvírá pusu, anebo ne. Tak taky vlastně to první, co udělám, je, že mu řeknu, proč se čistí zuby a když už je pak ten extrém, že fakt jako se otáčí, řve a tak. No. Baví tě čistit zuby? Baví tě to? Jako mě sobě nebo jemu? Sobě. Ne, vůbec. No vidíš. No. Já třeba, jakoby, mě baví čistit zuby. Já jsem si... No vidíš. Já jsem, protože já jsem... A tvoje děti to taky baví? Když jsem poprvý v životě šel na zubní hygienu, tenkrát, když to začal tady v Čechách, že jo. Dřív to nebylo, nevím, dejme tomu 15 let zpátky, možná ještě méně. Tak vlastně jsem šel k zubní hygienistce a ona mi poprvé vysvětlila v životě, jak se mají čistit zuby. A já jsem z toho byl úplně unašený a vlastně mě to v tu chvíli začalo bavit, protože jsem cítil ten efekt, že říkal, ty, já jsem si vlastně celý život nečistil zuby, protože jsem to dělal špatně a vlastně to bylo úplně jako neefektivní. A jak jsem se to naučil, tak mě to vlastně začalo bavit a bylo to příjemné. A možná si říkám, že když děti mě vidí, jak prostě 10 minut chodím po pokoji a prostě mám ten kartáček v hubě a prostě si to čistím z nějakého nesebedonucování, tak možná je to věc, že to vidí a nemusíme třeba tomu tolik přemlouvat. Víš, no a je to tak? Nemusíš je přemlouvat, aby si čistili zuby? Jako tolik vlastně ani ne, že si myslím, že ty děti, i když jim říkám, to musí dělat, tak oni vidí, že děláme věci, které nás serou. A i když to nedáváme najevo, tak oni to prostě cítí. Takže možná je třeba zkus to, že si v tom najdeš zálibu a třeba v tom budu dělat radši. Já jsem prožil to samý, jako jasno, nikdy jsem to neměl rád a pak jsem taky zjistil někdy jako ve 20, že si vlastně zuby čistím špatně a vysvětlili mi to a
jako neměl jsem tu morálku na to, abych jak ty tím trávil 10 minut a procházel se přitom po pokoji. Nikdy jsem to nezačal vlastně dělat, takový ty jako mezizubní kartáčky a single kartáček na jeden zub a tak. Jako, a mám kamaráda, který vyloženě jako dělá to, že když jsme spolu někde, tak on opravdu jako, nevím, pijeme pivo, sedíme u stolu a on prostě za náma přijde a tam si s náma jako čistí zuby a vlastně jako mu to vůbec nevadí. A to jsem nikdy nedokázal teda, no. Štěpáne. Víš, že jsi mohl vzít, jo, jsem nějaký kartáček. Mohl si vzít kartáček. Mohli jsme, tak prostě příště uděláme podcast, budeš nás učit si čistit zuby. Kde máš teďka nejbližší koncert? A kdy? Nejbližší koncert je v Liberci. Je to Synth Wave Festival a je to v listopadu. Mm-hmm. Tuším, že to je 4. Mm-hmm. Je to na Facebooku, je to na Instagramu. A, takže Liberec. Pak je tam 17. listopadu Choceň. Mm. Revoluční koncert v Chocni. A to vlastně nemáš takhle moc jako šňůry nebo to listopadu, a i když jsem koukal jmenuji, že by si byl třeba 14 dní na túře. Já jsem měl tur vlastně po vydání alba minulý rok, to bylo klubový tur a letos klubový tur nemám a tolik klubových koncertů nemám a právě těším se, že se budu víc věnovat práci ve studiu, takže a no. A co se týče té rodiny, tak to není tak, že by si zmizel prostě na 14 dní na koncertě. Ono tady ani tak ty tour neprobíhají. To probíhá spíš jako v YouTube, Amerika, jasně. Zahraniční kapel, jo. Že prostě jedou někam na několik měsíců nebo týdnů. Tady vždycky tím, že jsme malá země, tak je to třeba rozdělený, že touruješ 2-3 dny v týdnu, pak se vrátíš domů, zase další týden vyrazíš, pátek, sobota, na 2 dny, jo, a ne, většinou to ty kapely mají český takhle. A zase někdy rodinu? Ne. Nedokázal by si se odpojit a nebo no, by je to nebavilo, asi, nebo? Asi bych se nedokázal odpojit, neříkám, že bych to nikdy neudělal, ale mě to divně na tom tour baví, že trávíš čas s tou kapelou, což jakoby v tu chvíli vlastně tvoje druhá rodina, se dá říct, protože spolu něco tvoříte, máte nějakou spolu vlastní nějakou komunikaci, je tam nějaká společná energie, takže by mě jakoby asi mrzelo přijít o tady to, o tu rodinu vlastně ve smyslu té kapely. Pamatuješ si nás první SMS-ku nebo první telefonát, když jsi získal anděla? S rodinou svojí, s manželkou? Já si pamatuju, že to bylo zase taky během covidu a moje žena byla se mnou. Tenkrát to bylo tak právě díky covidu, že jsi mohl vzít jenom jednoho člověka. Uh-huh. Tak já jsem vzal s sebou svou ženu a nečekal jsem, že bych to mohl vyhrát. Takže na stole byly nějaký karafy s vínem. Tak si to aspoň jako tady sedíme a užijím si to, víš co. To byly ještě ty roušky, ne, takže furt to tam takhle nalejvali a teď vlastně došlo k tomu vyhlášení a oni vyhlásili moje jméno, což mi řekl, ty vole, ty jsi to vyhrál, ty vole, slyšíš to? A říkal, to. Takhle vlastně byl ten okamžik, asi takhle nějak vypadal a SMSky asi žádný neprobíhaly nějak. Tak když jste seděli vedle sebe, já jsem totiž automaticky v hlavě dal do nějakého stereotypu, že ty jsi byl, jak si říká, že nebereš ty lidi, že ty jsi byl, ty Praze na tom, na těch andělech a ona byla doma s dětma automaticky a ty jsi vzal sebou, to je hezký. Tam jsme byli spolu. Tady ty okamžiky jako sdílíme spolu. A nepoužil jsi vtip, já už doma jednoho anděla mám a dlouho. To bych řekl já, kdybych vyhrál, víš? Já jsem byl tý manželce. Jo. Ale já skutečně už jednoho doma anděla měl. My jsme právě z Pub Animals dostali žánrovýho anděla. Ten je takový menší. Ale, A teď jsi vyhrál, potom možná řekněme, co jsi vyhrál za kategorii? Nebylo to teď, teď jsem byl nominovaný ve 3 kategoriích. Bohužel jsem nevyhrál ani jednoho. Ale bylo to v roce 2021, tuším, 2020. COVID, no, 2020, no. Byl COVID, no. 2020, jo. Bylo to za interpreta, no. Mužskýho.
Ano, jo. Nevyhrál zpěvačku roku. No tak interpret, jasně, tak interpretka, že to zní, že vyhrál mezi všema. Jasně. Ženská je taky vlastně interpret. Ano, je to tak. Stejně jako je host. A nevím, je, jestli je hostka. Jsou asi dvě kategorie. Jo, proto to říkám. No, tak jo. Možná těch kategorií díky té době budeme ještě mít mnohem víc. Štěpáne, moc děkujem. Sledujte Štěpána na Instagramu a jinde. A bacha na co? Je tam jako 7x3 a píše se to 7x3 krát jako to slovo. Že jo, tam není to x-ko. Když tam dáte x-ko, víš, že je úplně jiný věci. Jo, a když tam dáte 3x-ka, tak víš, že je úplně jiný věci. A nás sledujte taky. A napište nám, jestli se vám líbí Tomášova čepice. Já to je celý zásadě. Že jako zima se blíží a jestli mu nenapíšete, že ji nemá nosit, tak on ji bude nosit celou zimu a obhajovat to takhle. Bude měnit. Jo, tak bude nosit ještě jiný čepice. Štěpáne, díky moc za tvůj čas. Děkujem. A díky za pozvání a zdravím všechny vaše posluchače, otce, rodiče, ať si užívají svoje bratolesti. Děkujem, mějte se fajn.